somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Šrek. Já nejsem zruda, to ty jsi zruda. Ty a ta ostatní pohádková verbež, co zapleveluje tenhle svět. Tak mluv, kde je ten zbytek? Mliš mi po hlavu! Dívka číslo 2 pochází z kouzelné země. A i když žije se 7 muži, není to lehká děva. Políbí na její chladné rty a hned uvidíš, jak ožije. Prosím, potlesk pro Sněhurku! Ano, to bude. Nemyslíš, že si tím lord něco kompenzuje? Kdo se tváří kysele, ten ať jde do prde. Háje, důlok je, důlok je. Zvládnul jsi to, zachránil jsi mě, jsi úžasný, jsi báječný, jsi... Zrcadlo, zrcadlo, ukaž mi princeznu. Dokonalá. Jo, takhle to ale nejlepší. Pojď, baby, zajezdíme si, co? Osle, vstávej, vstávat. Mám rád čestný boj a pany smělé. Tak hned se šela musí jít do kostela. Když zlobr vexový hezkou slečnu uloví, je zlé. Je zlé, je zlé, je zlé. Když je kráska se zvířetem, do mě šíleně štve. To šíleně, šíleně štve. Štýku tasím, do srdce vodám. Sledujte mě, hoši, protože právě začínám. Šreku. Je ti dobře? Jasně, nikdy mi nebylo líp. Teď si říká každý tvý jídlo, ale ten zářivý úspěch je díky pravidelnému čištění. A ta úžasná mentolová svěžest. A víš co ještě? Víš co ještě? Ty jsi... Ty dračice? Teda, jistě, že jsi dračice, vyzařuje z tebe ženská krása a půvab tobě vlastní. Máš něco do sebe? Co je? Spadlo ti něco do oka?